Zdravím vás na hopsej.cz. Dneska si řekneme o nářadí, které používají řemeslníci na celém světě, ale v Čechách se ho trošku fachmani ještě pořád bojí. Řeč bude o hliníkových, teleskopických, sádrokartonářských, prostě chůdách. Tyhle chůdy využívají nejenom ty zmínění sádrokartonáři, ale taky elektrikáři, malíři, prostě každý, kdo potřebuje pracovat na velkých plochách, nějak u stropu, tahat lišty, malovat. Jde o to, že když se budete pohybovat na velké ploše, na štaflích, tak to nebude nikdy tak efektivní a tak rychle, jako když máte ty chůdy a chodíte úplně, kde potřebujete, do všech směrů. Rozhodně, jestli pracujete na úkolovku, tak tyhle chůdy se vám za chvilku zaplatí. Opravdu budete makat mnohem, mnohem rychleji. No ale proč v Čechách nejsou tak populární jako ve světě? Protože Češi se trošku bojí, že to je jako nějaká cirkusačina. Říkají si, Ježíš Maria, to se budu muset strašně učit, to budu muset strašně balancovat. Ale podívejte se na mě. Ty chůdy opravdu jsou dělané pro řemeslníky, žádný cirkusáky. Jsou vyvinutý tak, abyste stáli vlastně na větší ploše, která simuluje vlastně pohyb kotníku a balancuje za vás vlastně v jakýkoliv poloze. Můžete docela přirozeně chodit. Jo? A naučení se na těchto chůdách a získání nějakého pocitu bezpečí je otázkou u většiny lidí do 2 minut. Když má někdo hodně, hodně velký strach, tak třeba 15-20 minut na nich. Jo? Ty chůdy jsou teleskopické, takže vy si můžete je z začátku samozřejmě dát na tu minimální výšku. Pak, když si začnete důvěřovat, vytáhnete si ji klidně na maximum a už to pro vás nebude takový rozdíl. Co je super, není to zas taková výška, aby byl nějaký problém jako sesednout nebo abyste se museli nějak strašně bát pádu, ale stejně samozřejmě doporučuji mít nějaký nákoleníky, protože nikdy nevíte, co se může stát, že jo, bezpečnost nade vše. A teď si pojďme říct něco o tom, jaké typy vázání můžete na těchto chůdách najít. Tak na tohle video jsem si vzal nejpohodlnější vázání, který můžete mít. Říká se mu calf-cuff a má tu výhodu, že když povolím rychloupínák, tak si můžu nastavit to vázání přesně na šířku svojí nohy. Případně se dá nastavit, když mám pocit, že padám moc dopředu, moc dozadu, moc do strany, na druhou stranu. Tak tohle všechno tady skoriguju, takže mám kolmo dolů ty nohy a cítím se opravdu stabilně a hlavně pohodlně. Tohle vázání vlastně má tady přesku, takže můžu to problíknout na dvakrát, pak se nemusím ani spolíhat na sucháč, ale opravdu ještě jsem se nesetkal s tím, že by to vůbec bylo potřeba, protože ten sucháč opravdu, já jsem schválně vzal použitý chůdy, který máme v půjčovně už roky, abyste viděli, že prostě i když je to zasviněný, i když prostě je to hodně používaný, tak ten sucháč pořád dobře drží, jo? Drží na tak velký ploše, že se na něj můžete spolehnout. Jednou to zalepím, hned můžu vstávat, pracovat, nepovoluje se mi to. To je prostě základní výhoda tohohle vázání. Jednak to nastavení přímo na svoji nohu a za druhé to, že se mi to nepovoluje při práci, nemusím na to myslet, můžu se plně soustředit ty práci nahoře, vůbec nemyslím na svoje chůdy, jsou to prostě moje delší nohy. Jinak v současné době, když jsem koukal na e-shopy, tak jsem našel, že všichni prodejci vlastně nabízejí ty chůdy s tímhletím výchozím čínským vázáním, který má výhodu v tom, že je levný, ale nevýhodu a to značnou v tom, že při práci má tendenci se prostě povolovat. Jo? Takže vy to utáhnete, cítíte se v tom skvěle a každých 5-10 minut si to máte tendenci trošku zase povolit. Jakmile se to jednou malinko povolí, tak ta přeska už je tam, už je volná a už se to povoluje o to rychleji. Jo? Takže proto my na hopsej.cz a na hopsej.sk dáváme k těm chůdám, kromě tohohle výchozího vázání, ještě takový naše vylepšený vázání právě se suchým zipem, který si sem provlečete strašně jednoduše. Tak. Takže protáhnu tady očkem, dotáhnu opravdu na ten sucháč a drží to na tak velký ploše, že se to prostě nemůže povolit a nemám starosti s tím, že bych to musel pořád utahovat. Je to opravdu mnohem příjemnější a hlavně vy se v tom cítíte, že na to je spolek, že se vám to nepovolí. Takže tohle je varianta, kterou my nabízíme na Hopsej.
jako výchozí. A za příplatek si můžete pořídit ten CalfCuff, který vám nabízí top pohodlí, top možnosti nastavení. Kdybyste se báli stejně i přes tohle video si ty chůdy nějak jako kupovat, báli jste se, že se to nenaučíte, přijďte k nám, v Dejvicích vás tady na to postavíme, zdarma si to vyzkoušíte, anebo máme i možnost půjčení, takže kamkoliv po republice i na Slovensko vám ty chůdy pošleme, vy si je vyzkoušíte na 1-2 dny, přímo při práci, uvidíte, jak se vám líbí, jak se vám hodí. A když se vám zalíbí hodně, můžete si je rovnou nechat, odkoupit si je, anebo nám je pošlete zpátky a koupíte si fungalnové chůdy. Jinak servis tady vlastně veškerý žádný není. Občas je potřeba vyměnit náhradní podrážky, s tím není problém, jsou na skladě, je to prostě kus gumy na pár šroubcích, vyměníte snadno. Když nechcete do toho investovat, tak si tam dáte vlastně nějakou gumu, nalepíte a máte po starostech. S tím spodním vázáním problémy nebývají. Tak doufám, že jsem rozptýlil veškeré vaše obavy. Jestli se vám video líbilo, určitě dejte like a odebírejte nás. Pokud máte nějaké dotazy, pište do komentářů nebo na kontakty, které najdete na hopsej.cz a hopsej.sk. Já už musím makat, mám tam nějakou prácičku. Zatím se mějte a budu se těšit na stavbě. Čau!